Jsem tady ve Fulegu správně? Ano. Mě poslal svatý Petr za mnoho dětmi a že prý jsou někde blízko Fulegu. Tak jsem klepal v kostele na Děrném na kostelní vrata a nikdo tam nebyl. Tak si říkám, děti se asi schovali a nebo se nechcou se mnou setkat. Naštěstí tam šla jedna hodná babička a ta mi řekla, svatý Mikuláš, to musíte jít tady dolů pod kopec, do Fulegu. Tady bude určitě hodně dětí. Tak jsem tu dorazil a měla pravdu. Tolik dětí jsem snad ještě nikdy ani neviděl. Ale víte co, děti? Pojďte radši tadyhle za mnou dopředu. Všichni, ať nemusíme na sebe tak moc křičet. A já bych vám chtěl dát nějaké dárečky. Společně si zaspíváme a uděláme si pěkný večer. Ještě poprosím kytaru, máme někde? Je někde kytara? Už přijde. Anděl, kytara už přijde. Děti, a umíte nějaké písničky takové? Jaké umíte, řekněte? Mikuláš ztratil plášť? Tu neznám, tu mě budete muset naučit. Martin, co ty umíš? Hosana. Hosana, ta je pěkná. A vy, holky, co vy umíte? Štědrý večer, tak ten si zaspíváme až za měsíc. Ale umíte třeba, máme tu tolik pěkných andělů, tak nějakou ohánění písničku? Marto, ráno celý den, ano, umíte to? Tak děcka, naučíme se to, dívejte. Poprosím moje anděly a možná i starší děti, jestli tu někde jsou. Kytaru už máme nebo nemáme? Kytara dorazí za chvilinku. Jo, kytara je tadyhle. Starší kluci, pojďte za náma, pomůžete nám. A děti, dívejte, vy si teďka stoupnete pěkně všichni. Udělejte si trošičku prostor kolem sebe. Třeba tam trošičku dozadu běžte. Tam trošičku. A zaspíváme si tu písničku, ano? Tak pojďme, máme kytara. Je to v zelené hosaně někde na začátku, myslím. Anděle nade mnou, ní se to jmenuje. Anděli, pomož tam tomu kytaristovi. A děti, dívej, jdeme ukazovat. Tadyhle andělosti ti to umí, ty už jsem to učil po cestě, tak dělejte všechno podle nich, jo? A budeme zpívat ráno, celý den, anděle na nebo. To se budu opakuje. To je jedno. Tak můžeme? Thank you.
Pojďte za mnou. Tak tady vám pomáhte, jako ještě chvilku, počkej, hned se na to dostat. Tady pro Elišku, pro Kačenku. A kdo nám tu ještě chybí? Matisku, tady je pro tebe jeden balíček. A Jožinek taky dostane. Tak Jožko, to je pro tebe. Držíš? Dobře. Tak a teď se poprosím. Vašíka Kolda, Filipa Kelmera, Jirku Kelmera, Helenku Erteltovou. Helenku Erteltovou. Tak, pojďte. Tak, tady kle máme. A? Pro tebe, počkej, Nikolku ještě. Nikolku tam máme zatím? Ještě nemáme. Karolínku, teda Karolínku máme? Karolínku, ještě počkej, Karolínku, jo? Ještě si běž sednou. Helenku tu máme. A koho ještě tady? A ještě jeden tady. Tak a dále jsem pozvu Honzíka Fallauera, Ondru Fallauera, Anešku Matušu a Ondru Matušu. Tak pojďte kluci, Aneško. Tak, pěkně se užijte. Jo, tak musím ho chcet, dej pozdravu. Tady už jsme tady. Tak. Tady. Magdalenka. A Miriamka přijde? Miriamka přijde. Tak. To je pro tebe. A dále tu mám Vojtu Klimíčka, Staníka Klimíčka, Michala Golíka a Daniela Golíka. Kličku. Sami kluci, tak pánové, pojďte. Pane Žubová na podívicová natále. No, necháme jí to tady. Tak a dále tu máme Karolínka Šlepková. Nechej ho. Nevadí, jak tam bude. Karolínko, pro tebe. A dále. Martin Stehlík, Kristián Stehlík, Klárka Stehlíková a Vojtěch Divinac. Říkám to správně, Andělové. Oh,